Vyprovokované současnou politickou situací se množí. Po Tomáši Klusovi a Xindlu X se v těchto dnech do našich politiků pustili oblíbený zpěvák David Koller a herečka Barbora Poláková. Více už prozradí náš reportér Tomáš Kraus. Zpěvák David Koller ze skupiny Lucie se v minulosti už několikrát vyjadřoval k politickým událostem. Ovšem takhle ostře je to poprvé a na pomoc si přizval Barboru Polákovou. Jsme v prdeli, zvolili jsme je sami. Barbora Poláková poprvé použila písničku Jsme sami v politickém kabaretu Blonďatá bestie, kde parodovala bývalou poslankyni Kristýnu Kočí. Jsem na začátku viděl tu holku, jak zpívá vlastně v divadle tu písničku o tom, že vlastně o té beznaději z toho politického tady světa zdejšího, a v zápětí jsem si říkal, že vlastně bych jí s tím chtěl pomoct. Nebojíte se, že by vám mohl protest song v kariéře ublížit? To těžko říct. A jestli jo, tak mi to je jedno. I když tento protest song vznikl už před několika měsíci, zařadil se mezi podobné podání Xindla X a Tomáše Kluse. Tomáši, co to bylo za písničku? Ano, správně, byla to písnička, nebyl to protest song a jmenovala se Iniciativní. Já furt jako jsem přesvědčen o tom, že žiju v demokratickém státě a v demokratickém státě protest songy nemají co dělat. Ten můj protest song byla vlastně jenom taková jako legrácká, protože prostě, jak říkám, každá kapka může potom být tou, která přeteče a která třeba spustí lavinu. Je písnička tím pravým způsobem protestu? Protest song má popíchnout a pokud se to povede jako komukoli, tak já budu rád, ale nikdy nebudu rád. Já bych byl nerad rád. V dnešní době by nikdo nechtěl být rád. A už konkrétně ne po dnešku. Právě. Celý protest song Davida Kollera a Barbory Polákové si můžete poslechnout i na našem webu TN.cz. Já myslím, že to východisko v té písničce je. Já myslím, že nejsme v prdeli. Báro? Tak jste slyšeli sami. Pro televizi Nova Tomáš Kraus.